Tak nevím, jestli to dá říct nějak slušně, no, cítím se úplně nic. Místo toho, aby jsme v klidu postoupili, tak tady předvedem takovouhle blamáž a je to prostě málo, od každého jednoho z nás to bylo málo. Říkám, tady jsou klasický poháry a mně přijde, že mám na to smůlu, že prostě většinou prostě dostaneme góla hned na začátku, jsme dostali ani v 20. sekundě góla, což samozřejmě ten domácí tým nakopne a my jsme byli trošku opařený, jsme se chytli a jsme se do toho nemohli dostat, no samozřejmě druhou půl už to bylo lepší, domácí odporávali fyzicky, ale stačilo to na jeden gól, no pak jsme nesmyslně dostali druhý a jeden s ostudou domů. No, kdybych měl vysvětlení, tak se na to připravíme, no. Myslím si, že prostě jsme k tomu přistoupili vlastně někteří a prostě to nestačí ani na třetí ligu, jak je to tady vidět, takže ten vstup byl katastrofální a zbývá nám, že se prostě stydět za takovýhle výkon, co předvedeme. Tak viděl jsem to, ale já si myslím, že to bylo offside, ale jako můžu se jenom domnívat, kdyby to člověk tady viděl potom na videu, byl by chytřejší, ale já jsem si myslel, že z mého pohledu byl v offsideu, ale na to se nemůžeme vymlouvat, my musíme to zvládnout herně a ne se pak vymlouvat nějaký rozhodčí, to už není v naší moci a my jsme to nezvládli jako tým a nezvládli jsme to hlavně herně.